Hledáte luxusní mezonet, 200 metrů čtverečních, 4 kk, velká terasa, samostatná dvougaráž a kousek od Prahy? Pak jeden pro vás mám v Kostelci nad Černými lesy. Pojďte, zvu vás na prohlídku. Představují vám moderní mezonetový byt s dokonale vyřešenou dispozicí 4 kk o celkové ploše 200 metrů čtverečních. Přestože je byt velmi prostorný, efektivně využívá každý centimetr a nabízí spoustu úložného prostoru díky množstvím vystavěných skříní. Byt je světlý, vzdušný, s dokonalými detaily a ideální orientací na jihozápad. Pyšní se vysokým standardem, včetně dřevěných podlah a hliníkovými okny s trojskly v barvě antracitu. Celoroční pohodlí a finanční úspory v zimě zajišťují klimatizační jednotky Daikin. Tyto jednotky fungují v režimu tepelného čerpadla a poskytují tepelný komfort, díky němuž se hlavní etážové vytápění stává volitelnou možností. Pro milovníky vaření je zde velkorysá kuchyně vyrobená na míru se špičkovými spotřebiči a ostrůvkem vybaveným indukční deskou. Tento byt je výjimečný díky terase o ploše 67 metrů čtvereční, která je přístupná z každé místnosti a poskytuje mnoho prostoru a soukromí. Současnou dlažbu lze nahradit rostlinami pro vytvoření zelené oázy. Prostorný balkón, přístupný přímo z obývací haly, je možné zasklít pro vytvoření ideální zimní zahrady. Byt nabízí samostatnou toaletu a koupelnu s velkým oknem vedoucím na terasu, toaletou, dvojitým umyvadlem, vanou a sprchovým koutem. Bezpečnost celého bytu zajišťují dveře Next s nadstandardními prvky a zabezpečovacím zařízením Jablotron. K dispozici je také prostorná dvougaráž, situovaná přímo u vstupu do budovy a chráněná před nepřízní počasí společnou stříškou. Součástí je i sklep, společná kolárna s bezpečnostní schránkou a společnou zahradou. Lokalita v Kostelci nad Černými lesy nabízí veškerou občanskou vybavenost. Spojení do Prahy zajišťuje pražská integrovaná doprava, která vás doveze přímo ke stanici metra Háje. Víte, co na tomto bytě miluji nejvíc? Je to promyšlenost a špičkové materiály. Více na Kucek Real Estate. Mějte se skvěle.